Ahoj, zdravíme vás z nejdelšího visutého mostu na světě Skybridge 721, který se pro veřejnost otevírá už tento pátek 13. Most propojuje dva horské hřebeny v neuvěřitelné délce 721 metrů a projdete se nad hlubokým horským údolím ve výšce až 95 metrů nad zemí. V pondělí přivítal most první návštěvníky z řad novinářů a médií. Dneska otestujeme se zaměstnanci horského rezortu Dolní Morava a v pátek už se otevře také pro vás. Nezapomeňte si pořídit svou vstupenku online na našem e-shopu předem a v pátek se těšíme. Čau! Dolní Morava. Hory zážitků.